Tak tým máme v cíli s krásným čistým. Co to bylo? Mám takový pocit, já nevím, ale mám takový pocit, že jsem něco zahledla, ale jako teda, ale myslím si, že mi má vlahu houpačky, protože ona nedopadla, jsem na ní stop, ale ona prostě měla svoji. Já si vůbec neuvědomu, že bych někde víc. Ne, já jsem se dívala, že to bylo všechno jako dobré. Já jsem se říkala, jak to hecneš, a ona tak krásně běžela. Ty vole, Bonča, pojď na brňovačku. Akorát tady zrovna, když ti mohli závodit, to nemůžu zapravovat.